Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás znamená. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Duet s dětka, což je dneska nebo včera, já nevím kdy, ale dneska jsem to viděl, že je to prej hodně hrána hra a je to jako, jak je náš prezident Miloš Zeman, tak prej jezdíte s ním na vozíčku a sbíráte alkohol, má hlášky nějaký. Tak taky, jo, tak se, a prý je to hodně hraná hra, jako samozřejmě, a tak jsem si řekl, tak to zkusíme. Já jsem to stáhl, tu hru, ale nevím proč, ale nějak mi nešlo dát sklonku spustit. Tak jsem to pustil v prohlížeči a je to už v pohodě. Jo, tady je napsaný jakákoliv podobnost se skutečným postavými či událostmi v této hře je čistě náhodná. Ty vole, mě přijde, že to nějaký debil prostě tvořil, protože jako, když si to přečtete, tak já nevím, je to, já nevím no. Akorát vidím, že je to zamané do hajzlu, ale takhle, já nejsem na žádné straně, ale tak jsem si řekl, že je to zajímavý, tak si to spustíme, uvidíme. Tak dáme spustit. Takhle sedět. Jo, si to dolehnu nebo sednu, si při tom knížku. Někdy si i zdřímnu. No. Někdy se najím, podle toho, jestli mám v baťohu salám nebo sejra. To byly útěky, nebo co to byly, když jste dva dny tady byl? To nenazýval útěky, ale víkend. Krcím. Víkend, ne každý týden. Ale tak, proč ne? Tak. Tak si to kompletuji. Becherovka, vodka, ne? Tak se někdy diví, že to vůbec a já popolím těch života, ty vole. Tak to je konec. Tak. Jsem si to nečil celý, takže tam bylo zrychlení nějaký. Podle vašeho názoru vám tištěná média pomohla k vítězství v pre... Lidové noviny, které jsem dříve pokládal za odpadkový koš české žurnalistiky, se v mých očích staly latrínou české žurnalistiky. Není člověk, který by byl více atakován českými médií, než jsem já. A mohu si za to sám, protože v jednom parlamentním projevu jsem Tak, jdeme dál, zkusíme, podívám se, co tam je. Já mám v očích svých příznivců poctivé dvě brady, v očích svých nepřátel tři brady. Samozřejmě pije alkohol pan prezident. Tak, podívám se. Vlastně, ne, ovička. Ne, aj, tam bylo napsané čo. Jeden seděl a pil kampáry. A čím dávám? Celý den seděl a pil kampáry. Čím dávám? Dozadu chci je. Úzké napojení na Kreml. Pane Nejedlí má napojení na pana prezidenta, k němu jel. Počkej, já se zkusím ještě jednou. A dám něco. Jak dlouho vydržíte takhle sedět? Nechám to tak. Tak, zkusím ještě jednou. Je tam dozadu, že můžu... Mám v očích svých příznivců poctivé dvě rady. Sakra, to se ovládá docela na hovno. Tři rady. Který dlouhodobě je problematický, podíváme-li se na vaše výroky, na vulgarizmy, které používáte vůči novinářům České republiky. Myslím, že pan prezident se spletl v tom na samotném. Ne, zase! Ovce, ty vole! A co já s tím, ty jo? Taká ovce skurvaná. Tak. Rozsudek pana prezidenta rozhodně nic takového neovlivňuje. Pan prezident absolvuje denně tak náročný program. Ovce. Není to ovčáček náhodou?
Má brýle. Úsudek pana prezidenta rozhodně nic takového neovlivňuje. Pan prezident absolvuje denně tak náročný program. Úzké napojení na Kreml. Pan Nejedlý má napojení na pana prezidenta, k němu je loajální. Pan prezident je milovníkem Becherovky. Pan prezident je milovníkem Becherovky. Prezident celý den seděl a byl Campari. Sakra. Zkusím ještě jednou. Ovládání. Zkusím R. Jo. No jo, ale já chci... Sakra, čím se... Já nevidím, tyjo. Bčko. No, to jsem chtěl. Ne. Zas. Já bych řekl, že pan prezident dodržuje ty... Takže pane řediteli, kde máme... Kde máme plníče? Jo, jo. Známá věc. Kunda sem. Kunda tam. Include the stake in the center of European Union. 53 je příliš silná. Which looks like a bubble bum and taste. Like a bubble bum. Tyhle to je. ODS 6D. A dobře, tak jo. Výhodná smlouva. Disky most. Tak debilní ovládá. A vemu Becherovku nějakou. Ty vole, to se tak debilně ovládá. To je hrozný. Viróza, nekróza. Za vaším vítězstvím jsou, cituji, i lži během kampaně. Vy jste se jedné takové lži dopustil i v poslední debatě České televize. Moje obvyklá otázka, zda se tady smí kouřit, bude patrně zodpovězená negativně. 50 je příliš slabá a 53 je příliš silná. Takže, pane řediteli, kde máme popelníče? Kde máme popelníče? Ty vole. Zůstává s touto krajinou. Společnost jednotit. Sloba závist sám. Ty vole, příště si vyber dveře. Dobře, tak jo. Tak jo, tohle byla ta hra. Je to zábavný samozřejmě, takže jsem se zasmál. Kdo chce, tak to samozřejmě může zkusit zahrát, je to teď aktuální prej, je to hodně hraná hra, takže kdo chce, tak to může stáhnout samozřejmě. Děkuji, že jste mě sledovali, že jste sledovali tohle politickou hru, dvě zvědka, a dejte odběr, like, budu rád samozřejmě, no a příště obrazí víme, tak jo, ahoj.